Hoří, utíkej. Je to příliš nebezpečné. Pokud si chcete koupit svářečku, musíte si pořídit tuto ruční laserovou svářečku. Není třeba znát žádnou svářecí techniku. Umí svařovat ocel a hliník a s ní už není třeba kupovat svářečku zvenčí. Vyprodáváme zásoby nyní za cenu odpovídající ceně jednoho jídla a nabízíme bezplatné doručení k vám domů. Musíte si koupit ruční svářečku. Není třeba znát žádnou svářecí techniku. Může snadno svařovat ocel, železo a hliník, kdokoliv bez ohledu na věk nebo pohlaví ji může použít. Pokud máte zájem, napište mi. Moje žena je opravdu rozmařilá. Koupila si 2 a stále jí to nestačilo, ale je to opravdu užitečné. Naším termínem je zítřek. Nemůžeme si ji vzít s sebou. Má někdo zájem? Dnes ukážu vám skutečnou sílu. Kdo ještě používá tradiční svářečky? S tímto můžete snadno svařovat běžné kovové materiály. Jednoduchá obsluha, svary jsou estetické a pevné, není potřeba leštit. Je vybavena speciálním svařovacím drátem, který může dosáhnout teploty několika tisíc stupňů a snadno zvládnout běžné svářecí úkoly. Pokud jste si dříve koupili jeden od Sohena a můžete ho vrátit, udělejte to. Dnes má továrna akci. Na plus balíček zdarma platíte jen dopravu. Je to směšně levné. Nepodceňujte to kvůli ceně, může vám to zachránit život, když to budete potřebovat, lidi. Nebudu to obcházet, jsem přímým výrobcem této svářecí pistole, ať už jde o vaše železné pánve, konvice nebo poškozené nádrže, stačí použít naši multifunkční svářecí pistoli. Není třeba se učit, je super snadné ji ovládat. Stačí ji zapnout a jemně stisknout spoušť. Svařovací drát se automaticky posune k železné hlavě. Můžete naložit celou cívku drátu najednou. Použijte, kolik potřebujete, abyste zabránili plýtvání. Může svařovat běžné kovové materiály tohoto roku. Taková praktická multifunkční svářecí pistole je ideální pro práci i domácí použití. Jsme přímí výrobci. Dnes je tovární cena. Žádní prostředníci. Klikněte na odkaz pro objednání. Teď pro vás máme obrovskou nabídku. Dnešní cena je opravdu výhodná, dokonce pokryje náklady na dopravu. Říkal jsem vám, že trpělivost se vyplácí, ale říkali jste, že je už dost levná. Není třeba čekat, tentokrát ti, kteří nakoupili dříve, zaplatili více. Cena byla aktualizována. Přátelé, kteří chtějí ušetřit na svářecí pistoli, nezmeškejte tuto tovární přímou cenu. Včerejší akční cena byla vyprodána za méně než hodinu. Mnoho lidí mi řeklo, že to prošvihli, protože se to dozvěděli příliš pozdě. Dnes jsem z továrny získal dalších 100 kusů. Rychle si objednejte. Bude odesláno tentýž den. Dnešní objednávky mají navíc dárky zdarma. Za tuto cenu máte opravdu štěstí, protože může být těžké znovu získat takovou nabídku. Klikněte na odkaz níže a objednejte hned.